Mám kluka na pódiu. Hlavně přikládaj do kople, víte jak se přikládá kople. Teď se přikládá, že se zapne někoho a nejprve. Takže se tak, že jsem byla lopatka. A lopatka se takhle vzala, zkuste si to. Takhle mám to lopatu všichni. Takhle. Máte to umí. A hoďte to do kople. Zase máte to umí. A zase hoďte do kople. Jo?